Širší chodníky, nová kašna, zelení, dlažba i stojany na kola. S tím vším počítá projekt na novou podobu Malostranského náměstí. Občané o něm mohli diskutovat v Malostranské besedě, kde se pod záštitou magistrátu konala veřejná diskuze. A o emoce v sále nebyla nouze. Nekonečně kecu a řečí. Některým lidem vadí, že bude po rekonstrukci na Malostranském náměstí méně parkovacích míst. To by se ale podle náměstkyně primátorky Petry Kolínské mělo změnit. Já už jsem panu starostovi Prahy 1 nabídla, že ten počet parkovacích míst pro rezidenty navýšíme o trochu, tak to je věc, kterou uděláme. Městská část Praha 1 se obecně potýká s nedostatkem parkovacích míst pro rezidenty. Je opravdu pravda, že ten úbytek parkovacích míst, zejména v modrých zónách, dopadá zejména naše občany. Jsou to rodiny s dětma, který prostě auto mají, auto potřebovat budou, a také je to problém to, že velké množství aut přeteče z parlamentu, ať buď poslanců nebo těch návštěvníků. Podle vedení radnice by situaci na Malostranském náměstí vyřešilo vybudování podzemních garáží. S tím ale nesouhlasí památkáři. Je tady mnoho faktorů, proč by ta podzemní garáž tady mohla způsobit velmi neblahé ztráty, nejenom na archeologických vykopávkách, ale i na režimu spodních vod a samozřejmě tu nádhernou scenérii třeba horního Malostranského náměstí s nějakými vjezdovými rampami si opravdu nedovedeme představit. Malostranské náměstí má být po rekonstrukci vstřícnější pro chodce. Například parkoviště pro auta v jeho horní části úplně zmizí a nahradí ho zeleň a lavičky. Opravy mají začít příští rok na jaře a potrvají rok. Natálie Forsterová, Televize Praha.